Pražany letos čekají velkolepé oslavy z tého výročí od založení republiky. Magistrát hlavního města Prahy vyčlenil na tuto akci 35 milionů korun. V Praze, kde tedy v podstatě republika byla založena, tak jsou instituce, které k těm 100 letům mají co říct, což je třeba Vojenský historický ústav České legie, je obecní dům, kde byla 6. ledna 1918 Tříkrálová deklarace, což vlastně byl první dokument ke vzniku českého státu, a obecní dům jako takový působí a v letošním roce bude působit jako centrum oslav tohoto výročí. Sál, který tady vidíte, Grégrův sál obecního domu, je vlastně klíčovým prostorem roku 1918. Tady to začalo už toho 6. ledna přijetím Tříkrálové deklarace. Tady od května nebo do července respektive zasedal Národní výbor. Tady byl v květnu přijata ona deklarace národů, utlačovaných národů Rakouska-Uherska. Právě v této reprezentativní secesní budově byla 28. října 1918 vyhlášena samostatnost Československa. V této místnosti byl 28. října přijat českými poslanci členy Národního výboru první zákon Československé republiky. Založení republiky připomene například mezinárodní konference a vznikne i historický internetový seriál. Samotný obecní dům chystá pro veřejnost také řadu akcí. Ta první akce už vlastně proběhla. Ve spolupráci s TV Praha jsme natočili dvoudílný dokument věnovaný právě událostem roku 1918 tady v obecním domě. A myslím si, že tím dvoudílným dokumentem úplně skvěle provází herec Ondřej Vetchý, který mimochodem ve stejné době, kdy vznikal dokument, točil film velký večerní, celovečerní film o Alojzi Rašínovi. To hlavní nás čeká na podzim. Konat se budou dvě největší akce. Výstava ve spolupráci s archivem hlavního města Prahy a speciální hra divadla Y. Lucie Sinková, Televize Praha.